Padni, už jo. Ty piču. Nahoru. Víš, že což krásný to vidět. Díky ještě. Nikam ho chytil pořádně, myslím, že přímo do hlavy, že? Ty piči, ty oko umí. Ona mu tam úplně naběhla. Kvíčela piči. Ještě musí počkat, že? Až to opojí to. No, ještě dlouho bude. Komu víš, že ona bude úplně velká? Ten potkan úplně. Co vám foukne? Ono ho rozežere vlastně. Ne, ty dnešnosti. To nějak vypouští. Jako hlava. Ještě krásně viděl. Prostě na kompu potom. Píše, že ta hlava roztahuje. Ty uši, jo. Co to je, jak on ty moc sem tak brní? On s ním brní? Víš, že piči, že... Má nervy prostě. Vždycky to a úplně vždycky Ty to slyšel. Proto je třeba jak já mu někde. Má úplně nervy. Vlastně to nejde to, ne? Že se na něj prostě někdo dívat, třeba jak začátku, jak se díval na když jsem nežral, prosím tě nezabil. Došel jsem, on to rychle vyžral.
Nekousla nikdy, že ne? Mhm. Když jaký tmavý, se bude sflikat. Nejde mu to. Velká, že? S čím pohraje? Za hodinku, za poločky to sní. To nebudeš celou nahrávat těžele, ne? To je? Za chvilku už to úplně. A pak na 7 minut. Já nemám ten kabel do kompu. Aha, vlíči. Určuji. Zastaví, že mám dát? Mhm.